Irenu Máchovou znáte ze seriálu Ordinace v Růžové zahradě 2, kde pořádně zahýbala rodinou pohodou manželů Suchých v podání Jana Čenského a Dany Morávkové. Irena, co by Renáta Svárová, totiž svedla samotného primáře. Irenu, dnes vítáme u nás ve studiu. Hezký den. Taky hezký den. A začněme hned u té ordinace, že se provalila nevěra s Janem Čenským na našich stránkách, jak facebookových, tak i webových, se začaly objevovat ohlasy, které jsou proti vám. Diváci stojí spíše na straně Dany Morávkové. Stává se vám, že v reálném životě, že prostě lidi reagují spíše na tu postavu, než na vás jako samotnou? No tak zatím se mi to přímo nějak moc často nestalo. Nicméně jednou jsme tak náhodně projížděli právě ten facebookový profil, kde se člověk dočetl nezrovna milé reakce, tak jsem si říkala, že možná si budu muset začít dávat pozor na holý život. Ale nedávno se mi stalo, že jsme byli plavat v bazénu a proti mě si takhle plaval ten pán ty prsa a já jsem si jela svoji dráhu, on si jel svoji dráhu a on se na mě tak podíval, jak plaval, tak říkala, přes mrtvoli, slečno, přes mrtvoli. Tak asi pravděpodobně už takhle mířil. Takže Dana Morávková je na tom líp, ta dostala zdarma 15 tulipánů. Já možná dostanu počuni. Uvidíme, řekněte sama, prozraďte něco dalšího. Myslíte, že si to vylepšíte trošku v dalších dílech? No tak já bych samozřejmě velice ráda něco prozradila. Moc ráda bych řekla, že moje postava určitě nebude tak prvoplánově negativní, jak se může zatím zdát, ale asi ať se diváci nechají překvapit a v následujících dílech uvidí, jak to s náma bude pokračovat dál. A myslím, že nebudu zas tak zlá. Třeba přijde taky kytka. Tak. Hrajete s Janem Čenským, spíše jsme na něho zvyklí jako na někoho, kdo hraje prince, než nějaké nevěrníky. Jak jste se vy dva sehráli? Já myslím, že jsme se sehráli dobře. On je takový člověk, který má smysl pro humor, takže vždycky přijde, hodí nějaký vtip, to a okamžitě to uvolní atmosféru, takže vlastně i když já jsem tam přišla, poprvé jsme se seznámili, poprvé jsme se potkali, poprvé jsme spolu stáli před kamerou, tak díky tomu, jaký on má jako otevřený přístup a jak je vlastně tak jako spontánní a jak já říkám, jeden pytlík humoru, tak to klaplo všechno úplně úžasně, takže se mi s ním hraje dobře. Mluvíte o humoru, vy máte s Janem Čenským za sebou spoustu lehtivých scén a ono se říká, že ti herci se u toho opravdu pobaví a zasmějou. Je to pravda? Tak pátrám v paměti a nejsem si jistá, jestli jsme se vyloženě nějak pobavili, ale možná asi jsme se pobavili nad tím, že vlastně, když se točily ty prvotní lehtivé scény, tak jsme to dělali jakože u Renaty na ubytovně a teda to dělali, to zní blbě, točili jsme ty obrazy a tam byla taková hodně úzká postýlka, takže to jsme se tak nějak jako v rámci obrazu spíš starali o to, aby jsme z té postele nespadli, než aby jsme nějakým způsobem hráli to, co máme hrát, ale jako myslím, že nějak humoru extra jsme si neužili. Byla zima, nám byla zima, tak jsme si říkali rychle to odříkat a do kožichu. Ještě diváky by určitě zajímalo, jak vůbec vypadá celý váš natáčecí den, jak to probíhá. No tak když už mám natáčecí den, tak sem tom se stane, že člověk stává v těch 5:30, dojede ještě spíce do ateliéru, nechá tam ze sebe udělat člověka, odtočí se ty obrazy, no a potom vlastně jakoby většinou, já mám volno třeba už potom od 10 hodin dopoledne, tak se jde za další prací a nejlepší je, když tomu ještě večer přibude představení a člověk se dostane do postele ve 12, tak to je potom si člověk říká, tak jsem něco dneska udělal. Pro kulturu obzvlášť. Mluvíte o další práci, vy jste kdysi byla barmankou. Stejně tak, jako ji teďka hrajete v seriálu, v Ordinaci. Je to pro vás přínos nějaký? Tak já myslím, že svým způsobem asi ano, že to prostředí není úplně tak cizí a když člověk vlastně stojí za tím pultem, který je plný rekvizit, tak to není, že by si říkal, pane bože, co já teďka budu dělat, že spíš si říká, no tak co bych mohla tohleto tady, já nevím, třeba dělat, že točím pivo nebo ano. Snažím se tam velice často prodávat svůj umnošení skleniček v jedné ruce a dvě kávy v jedné ruce a tak, takže jako tak si s tím člověk pohrává nebo nedělá mi problém uvázat si zástěru, protože přesně si pamatuju do dneška, jak jsem si ji vázala já. Ale že by tam vyloženě člověk měl prostor pro to, aby tam ukazoval nějakou barmanskou show, to rozhodně. Tak se budeme těšit. Já vám děkuji za návštěvu a držím palce. Já taky děkuji a taky.